Hezký dobrý den u interview. Mým dnešním hostem je Eva Veruňková Košařová, jednak ředitelka filmového festivalu Finále a jednak taky člověk, který umí pomáhat filmařům, aby se jim líbilo v plzeňském kraji. Dobrý den. Dobrý den. Já se zeptám na tu vaši druhou zajímavou roli. Jak se lákají filmaři právě do plzeňského kraje? Hmm. My jsme se vlastně rozhodli, když už jsme přebírali festival, tenkrát už to bude skoro 8 let, tak už jsme měli v hlavě, že ve spoustě krajů už tenkrát existoval regionální filmové kanceláře, pomocí kterých vlastně to jde mnohem líp, když už je to nějaká jakoby organizace nebo instituce, tak se to samozřejmě líb dělá, takže jsme měli v hlavě, že bychom chtěli i tenhle projekt postupně rozjet, takže i vlastně s našimi kolegy uh, jsme spolupracovali na rozjetí této filmové kanceláře a teď samozřejmě v rámci finále s nimi spolupracujeme, už jsme to trošičku předali, ale spolupracujeme i dál. Takže v podstatě tím, že kraj nám u toho začátku, nebo nechci říct vůbec jenom u začátku, protože pomáhá, je to ten největší parťák i nadále, tak tam jsme cítili jakoby velkou podporu a podařilo se domluvit jednak vlastně částku peněz, která těm filmařům může jít za to, že oni tady samozřejmě natáčí a zase tady jako spoustu peněz utratí, ale ta regionální filmová kancelář pomáhá i v ryze praktických věcech těm filmařům. Takže to je to hlavní gro. Je to o tom, že když se natočí film nebo seriál, možná dneska spíš, tak lidi se tam pak jezdí dívat a tam je ten zajímavý biznis pro kraj a pro naše podnikatele. Hmm, určitě, to je ten filmový turismus prostě vzkvétá, to jako sami víme, přijedeme do Kašperských hor a policie Modrava, no tak ježiš, kdo by to neznal, všichni tam chodí, slyšíte, jak si ty lidi o tom povídají a hledají ty místa a samozřejmě to takhle funguje téměř všude. Takže to je ta jedna stránka a Druhá je ta, jak jsem říkala, že vlastně uh, ty filmáři ono je to pro ten kraj skutečně zajímavé, protože oni tady jako mnohdy nebo většinou utratí víc peněz, než vlastně tu dotaci třeba dostanou, protože se tady ubytovávají, tady pronajímají si techniku, využívají tady uh, místní lidi, kteří jim třeba pomáhají na produkci, pronajímají uh, si místa. Uh, takže i, i tohle samozřejmě je velký přínos. Takže vlastně víc peněz se potom dostane, než hmm. jich kraj vydá. Hmm. Ta dotace nebo ta podpora filmařům, hmm. to jsou jakoby desítky tisíc, stovky tisíc nebo miliony pro hmm. ten jeden film? Hmm. Je to tak, že my jsme samozřejmě začínali tak pozvolná, ale podařilo se teďka v posledních dvou letech to dostat úplně do podoby už legitimního grantu, který se vypisuje. A teď si myslím, že je tam něco okolo pěti milionů, což už je jako velmi zajímavá částka, kterou vlastně kraj na natáčení těch filmů Poskytuje a pochopitelně, na co filmaři slyší, tak samozřejmě na zajímavé lokace, to všechno jim regionální filmová kancelář zprostředkovává nabízí. Ale tak kdybyste natáčel film, tak taky by vás zajímalo. Samozřejmě. Ano. A samozřejmě musíme i v tomto být jakoby konkurenceschopní oproti tím ostatním krajům, což si myslím, že už s tímhle rozpočtem a s tím grantem, který teď skutečně zasedá, komise, je to všechno průhledné. Dne, takže to jako opravdu skvěle funguje a ty filmaři na to fakt slyší. Je to tak, že lovíte, že scháníte kdo, co bude natáčet a nabízíte mu, hele, tohle by se mohlo natočit Plzni, tohle by se mohlo natočit mm. na šumavě, anebo se na vás naopak obrací a říkají, hele potřebují nějakou zajímavou, nevím, industriální halu. Máte mm. něco mm. takového, jak to funguje? No, je to tak i tak. Oba způsoby, tak my samozřejmě tím, že děláme filmový festival, v tom prostředí se pohybujeme celoročně, tak s těmi filmaři mluvíme. Víme, co za projekty se připravují ale zároveň už i oni se naučili uh, obracet se na nás a právě nebo na regionální filmovou kancelář, která si myslím, že si jako skutečně vybudovala velmi dobré renomé za těch pár let, co funguje, tak my slyšíme strašně dobrou zpětnou vazbu, jak vlastně jsme tady vstřícní, jak to funguje všechno, uh, s čím vším jim dokážeme pomoct, což ono se to někdy nezdá, ale skutečně pro ty filmaře to může být velká pomoc, když nemusí obcházet jednotlivé úřady a hledat, kde se dělají zábory a tak dále. Takže jsou to oba způsoby. Já si umím představit, že plzeňský kraj je zajímavý, Šumava, brdy, takový ty jako opuštěný místa, hmm. dají se najít opravdu místa, že jo, kde dlouho nebyla lidská noha, ale určitě třeba Plzeň nebo tyhle ty hmm. průmyslové města můžou nabídnout zase ten industriál. Hmm. Co je nejlákavější pro filmaře? No, když budu úplně objektivní, tak je to asi klášter v plasích. Jo? <laughs> je to hodně zajímavý. Ale teďka poslední dobou právě vidíme ty Brdy. To je teďka jakoby velký trend a samozřejmě tím, že tam se dají skutečně najít i Král Šumavy. Vlastně hmm. se natáčel v Brdech a ne úplně jako na těch místech šumavských. Teď nevím, jestli jsme něco neprozradili, co jsme neměli říkat. Já myslím, že ne, ne. že už jsme to i někde psali. E, takže tam opravdu se dají najít velmi zajímavá místa, ta nedotčená, která hmm. v mnohých filmech jsou potřeba, e, ale musím říct, že i ta plzeň jakoby je zajímavá, teď budeme mít jeden film, na který e, bude dávat kraj peníze a ten by se měl celý odehrávat v klatovech. E, takže to, to myslím, že je taky jako velmi zajímavé. Tak klatovy jsou krásný, že jo? takže to si myslím, že je skvělý. E, a vlastně můžu už asi prozradit, to je další film, na který kraj bude dávat příspěvek, e, tak to je první hraný film Víta Klusáka, mm -hmm. který tady na náměstí v Plzni bude natáčet film Bomba. No tak paráda, to budeme se těšit. Když už jsme u těch konkrétních filmů a konkrétních názvů, je něco, co v blízké době uvidíme, hmm. ať už v Kyně nebo v televizi, hmm. kde se právě plzeňský kraj představí. Hmm. My vlastně vždycky tím, že takhle úzce spolupracujeme s regionální filmovou kanceláří, tak i na finále se snažíme vypíchnout ty filmy, které se v Plzni natáčely a myslím, nebo v Plzeňském kraji. pardon, A myslím, že letos jsme jich měli v září na festivalu Třeba sedm, když budu jmenovat tak právě premiéra Krále Šumavy, uh, Ilboje mohned náš uh, velkofilm zahajovací, tak ten se právě natáčel právě v klášteře v Plasích, uh, pak to bylo drama Oběť, které se objevilo na festivale v Benátkách, předtím Běžná selhání a tak dále. Těch filmů je samozřejmě víc a co se týká teďka toho nejbližšího výhledu do budoucna? Tak uh, už se uh, natáčí delší dobu a už to vypadá, že, že už to bude, že příští rok určitě uvidíme uh, film Amerikánka, který vlastně už měl strašný ohlas, uh, když byl uh, vytvořen jako divadelní adaptace a teď se tady právě v plzeňském kraji natáčel, uh, natáčelo to filmové zpracování. No a co uvidíme, co je úplně nejaktuálnější, tak to je Princezna zakletá v čase 2, uh, která teďka už, uh, myslím si, že za týden nebo tento týden vstupu je do kin, takže to je úplně to aktuální. Já jsem vás představil taky jako ředitelku filmového festivalu finále. Už to několikrát zaznělo, ale vlastně jsme se ještě nevrátili k tomu letošnímu ročníku, který byl velkolepý, byl takový polokulatý. Tak jaký byl z vašeho pohledu? Povedlo se všechno, co se mělo povést? Hmm. Hmm. Uh, no, ono se vždycky něco nepovede, ale je důležité, když to nikdo nesistí, když to není úplně vidět. Uh, ne, z našeho pohledu ten letošní ročník byl opravdu velmi úspěšný. Musím říct, že my jsme se vlastně vrátili z návštěvností, nebo ještě jsme předčili, tu návštěvnost, která byla vlastně v těch předcovidových letech v roce 2019, kdy tam jsme měli od té doby, co festival jsme převzali, tak stále stoupající návštěvnost, pak přišel covid. Musím říct, že naštěstí nás teda nezasáhla ta vlna tolik, aby ta návštěvnost až tak moc spadla. My jsme ten, tu podporu od těch diváků cítili i tak nicméně, teď už se blížíme někam k 15 tisícům návštěvníků, takže opravdu jsme zase vyskočili. Spoustu projekcí byly vyprodané, spoustu hostů přijelo asi jako nikdy předtím, takže skutečně my vnímáme, že jdeme dobrým směrem a i ty ohlasy skutečně ve všech směrech byly dobré. Vždycky se to říká, že když končí jeden ročník, už se pracuje na tom příštím. Je to přehnaný nebo je to fakt pravda? No je to fakt pravda, ale do toho se samozřejmě vyúčtovává ten předchozí, nicméně tím, že jsme se přesunuli na září, tak jsme moc rádi, určitě tam chceme takto zůstat, protože nám to v mnoha ohledech pomáhá. Na druhou stranu my končíme vlastně ten ročník a spoustu velkých grantů se odevzdává na konci října nebo začátku listopadu, takže my skutečně tedy si moc neodpočíneme a rovnou začínáme pracovat na tom dalším ročníku už můžeme prozradit, na co se můžeme těšit příští rok. No, tak to úplně ještě bych jednak ani neprozrazovala a jednak si myslím, že to ještě není úplně aktuální a vždycky víme, že spoustu věcí je tak jako že se domlouvá v průběhu celého toho roku, takže to si ještě necháme pro sebe. Vy vždycky zvete na ty filmy, které vlastně v průběhu roku mají premiéru. Hmm. Jsou tam nějaké zajímavé, které se chystají, které se připravují, o kterých už třeba víme, že se dokončují a těšíte se na ně? No já znova musím určitě zmínit tu Amerikánku, to je film, který je velmi očekávaný a ono je to strašně těžký říct, protože spousta těch filmů a to je takový trend taky i covidových let a poslední doby, že vlastně tu svou premiéru často přeloží, takže hmm. jako nechci lákat na něco, co ja. potom by bylo zklamání, a nebo je to tak, že vlastně čekají na velké festivaly, jestli se dostanou na zahraniční festivaly a až podle toho toho plánují svoji premiéru. Takže určitě vyvíjí se pořád, musím říct, že ta česká kinematografie je opravdu ve skvělé kondici, to jsme zaznamenali ve všech směrech, jak v celovečerních hraných filmech, v dokumentech, v televizní tvorbě, vidíme to i na úspěšných filmů na zahraničních filmových festivalech, ale nechci prozrazovat něco, co by potom třeba nemuselo vít. Poslední otázka. Dneska se hodně filmů nebo těchto těch dramatických bloků mění spíš seriály a jdou tak jako, na internetové platformy. Je to třeba už jako nějaký náznak toho, že jednou úplně kina zmizí a budeme opravdu na všechno koukat přes internet, anebo stříbrný plátno prostě zůstane a bude to vždycky ta romantika. To je jako velká otázka současná. Já jsem v tomhle tom optimista. Ono, jako jsme si kdysi taky mysleli, že všechny zaniknou klasický kina, zaniknou festivaly, protože byl obrovský boom multikin a dneska pláčeme, že nemáme v Plzni ani jedno klasický kino a klasický kina se opravují a už je ten trend zase jiný a mladí lidé chtí chodit spíš do těch klasických kin, je to jako in teďka, e, co, což bych strašně ráda, aby tady teda se povedlo v Plzni taky, nebo v plzeňském kraji máme třeba v Dobřanech si myslím velmi dobře fungující klasické kino. Ale takže já si myslím, že i když se vrátím k té vaší otázce, že to jako pomine, že to je trend a, a hodně to vyvolala vlastně ta covidová doba, mm -hmm. že všichni byli doma na druhou stranu, jsme potom viděli a my vidíme ten návrat obrovský, jak ty lidi se chtí stýkat, chtí tu událost kulturní, chtí se oblíct, dát si někde skleničku nebo kávu a pak si zajít na ten dobrý film. Takže ano, bude určitě ta věte v kinematografii, která půjde tímto směrem, ale zároveň nebála bych se toho, že to by znamenalo úplný zánik kin. Myslím si, že určitě budou vznikat pořád filmy, který jsou určen prostě na to velký plátno a tam budou chtít vejít. Moc děkuji za návštěvu, moc děkuji za ta optimistická slova. Věřím, že se můžeme těšit na to, že v plzeňském kraji se budou nejen točit, ale hlavně promítat filmy. Děkuji taky. S vámi se budu těšit na viděnou třeba právě v kině, anebo u dalších pořadů naší televize. Ať se vám daří.